Již od pátka 2. června se Vysokomýtské náměstí začalo plnit starými automobily. To se příznivci vynikajícího automobilového designera a karosáře Josefa Sodomky sjíždili na tradiční Sodomkovo Vysoké Mýto. Festival se vedle značky karoserie Sodomka zaměřil na kulturu a životní styl první republiky, zejména pak 30. letům 20. století. Od samotného sobotního rána se náměstí zaplnilo nadšenci do starých aut, dobových kostýmů i hudby. Určitě zajímavým zpestřením a oživením Sodomka Vysokého Mýta byla venkovní výstava českých kabrioletů, které se vyráběly na našem území po celé 20. století. Velkým zpestřením také na závěr festivalu bylo představení jednotlivých kabrioletů pro jednotlivá desetiletí za doprovodu orchestru Gustava Broma. To byla skutečná lahůdka na závěr. Dále si organizátoři připravili několik představení divadla Cinema, ukázku elegance či hašení za první republiky. Po celý den se zájemci mohli svést parním vlakem na trase Choceň-Litomyšl, v poledne se pak seznámili s jeho historií. Odpoledne pokračovalo v podobném duchu. Jízdu elegance historických plášťových kol doprovodil Bridge Band, následovala stavba kočáru a karosérií, cykloreje, ale i závody historických plášťových kol. Letošní Sodomkovo Vysoké Mýto zpestřovaly i různé drobnosti, které dotvářely dobu atmosféru. Lidé tak mohli potkat například zmrzlináře na kole, který prodával i cukrovou vatu, flašinetáře či žongléře. Mimo této velkolepé akce přichystalo Muzeum českého karosářství ve svých prostorách první krátkodobou výstavu. Věnovaná byla jedné z nejvýznamnějších karosářských továren u nás, firmě Petera. K vidění byly originální materiály včetně zakázkové knihy a zejména několik unikátních vozidel ze soukromých sbírek a Národního technického muzea v Praze. Výstavu jsme chtěli ukázat, že v meziválečném období Československu bylo velké množství karosáren, nejenom tedy firma Sodomka, ale i jiné karosárny a některé z nich byly opravdu stejně tak veliké a významné, jako byl Sodomka. Karosárna Petra Vrchlaví byla jednou z nich, vyrobila celou řadu automobilů, uvádí se, že více než 1000 automobilových karosérií a některé opravdu byly velice zdařilé a ve své době zase nadčasové. Výstava, která měla svou vernisáž v pátek 2. června, potrvá až do konce září letošního roku.